Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a vítám vás v prvním díle v roce 2022. Ať je ten rok šťavnatý jako tento pomeranč. A proč držím tento pomeranč, tak to záhy uvidíte. I hned si pustíme video, ať máte malou ochutnávku na tento díl. Poznali, že se jedná o kolekci Soukomfy, takže zdravím paní návrhářku, děkujeme, že nám vytvořila takovou to mezikolekci, kdy samozřejmě na www.lagabriela.cz probíhají slevy. Ten stav se mění, něco přidáváme, aktuálně měníme, takže sledujte určitě naše stránky a podotýkám, že sekce slevy a můžete tam pěkně najít to, co potřebujete, dá se sortovat i podle velikostí, takže tam opravdu myslím, že ještě jsou kousky, které stojí za to, pokud najdete svou velikost, tak můžete samozřejmě objednat. O čem tento díl bude? Já bych chtěla trošičku zastavit u materiálu, protože teď právě máme tu správnou chvíli, než nám přijde jarní kolekce a než vlastně se spustí lavina těch barviček a různých kombinací a zase pojedeme tady toto, tak bych chtěla trošičku zastavit u materiálu, protože máme za sebou kolekci, která je ryze taková sportovní, určitě vychází ze sportovní módy. A mnoho z vás si může říct, jejda mané, a jako tepláky, a proč stojí ty tepláky jakoby tolik peněz v vozovkách, když si je můžete pořídit samozřejmě v různých sítích mnohem levněji. A já mám jednu jednoznačnou odpověď a ta bude vždycky materiál. Materiál na vysačce, když se podíváte dovnitř, tak tam bude napsáno třeba 100% bavlna, tak jako někde jinde za menší peníze, logicky chápu. Bude tam napsáno materiál 100% bavlna nebo 90% bavlna a 10% elastan, nějaká kombinace, nějaká kompozice. A vy si řeknete, no jo, bavlna, no když je tam napsaná bavlna, tak je to ta samá bavlna. A já teď tady říkám stop. Není to ta samá bavlna. Výrobci nemusí říkat, odkud ta bavlna je, jak kvalitní je, jak dlouho vlákná bavlna je a o tom všem to vlastně je. To znamená, když si koupíte kvalitní tepláky nebo kvalitní materiál, ať už je to teda kabát, polyester dokonce, nebo cokoliv jiného, tak to poznáte samozřejmě při tom nošení, ale v tom obchodě to pozná, bych řekla, člověk, který má nachytané ty materiály a ví, že když sáhne na toto, tak to je naomak jiné, než když si sáhnete na ty tepláky, dejme tomu za 490 Kč. Vy to jako uživatelé, jako zákazníci poznáte až při praní a nošení, kdy ty tepláčky z těch
nekvalitních bavln, dá se říct, že kolikrát se skládají i z odpadových vláken, takže dlouhovlákná bavlna funguje úplně jinak vlastně se tká a ty krátkovlákné pak dělají nepořádek, že se vám třeba uprostřed trička najednou udělá dírka. To je přesně ono, kdy nebyla použitá ta kvalitní bavlna. A mnoho žen, které nás sledují na druhé straně, tak zažili třeba dobu, kdy váš pan manžel nebo vy sama jste měla tričko třeba 10 let. Tak já vždycky říkám, že teď v tuhle dobu je to vlastně neuvěřitelné mít nějaký kousek takovouto dobu. A když občas vyperu něco z té nekvalitní bavlny, protože mám samozřejmě děti a je to tak, tak když se vám tady uprostřed udělá dírka a vy jste se nikde nezatrhli, tak víte, že jste se setkali s tou hodně méně kvalitní bavlnou. Malé zastavení právě u těch materiálů, protože vy je nosíte celou dobu na své kůži. Vaše kůže je orgán vlastně v podstatě, který dýchá a je pořád v kontaktu s tím materiálem. Takže nejenom materiály, ale i barviva, kterými je napouštěná ta látka, ty vlákna, tak to je také podstatné. Proto, jestli náhodou si do těla nepouštíte třeba i něco chemického, škodlivého a tak dále, zkuste o tom popřemýšlet. Nechci vás úplně u prvního dílu takhle zahltit, ale musím říct, že děkuji výrobcům, jako je Bund, jako je Soukomfy nebo třeba Monary, kde je ta péče o ty materiály v té sporty módě, to znamená většinou je to na bavlně nebo třeba na nějakém bambusu, na nějakém funkčním materiálu, takže skutečně dbají o kvalitní látky, že se šije z kvalitních materiálů, všechny mají standardy ekologické a tak dále, takže můžete se spolehnout na to, že když si koupíte tento kousek, tak si kupujete něco víc než jenom tepláky. A jaké tepláky? Tak pojďme na video, kde si ukážeme detaily té kolekce a za chviličku si ji tak zlehinka popíšeme. Sportovní móda se nám tlačí mezi hlavní proudy, které v podstatě nosíme. Je to jasné, už jsme si o tom povídali v minulých předešlých dílech, kdy jsme říkali, že to pohodlí je pro nás prostě důležité. A každá z nás občas potřebuje něco pohodlného, něco komfortního. My jsme se do této kolekce absolutně zamilovali, protože si tady podle mě najde každý něco. A pojďme se rovnou podívat na šaty, v kterých jsem vás uvítala. A teď tady zastavím a řeknu si šaty, tunika, já vlastně nevím, protože ve chvíli, kdy budete nižší postavy, klidně v pohodě, perfektní šaty. Když jste vyšší, těch 1,74 m jako já, tak já moc neholduji krátkým sukním osobně, takže já bych si třeba pod to dala tepláčky, legíny, džíny, je to o vás, prostě nějaký spodní díl. Skvěle je tady prostě vyhotovení toho spodního dílu, kdy máme přední část kratší, zadní část delší. A já se tady zastavím a řeknu vám, proč jsem začínala tento díl pomerančem. Protože lomená bílá, v které je vyhotovená tato část kolekce, tak je doplněna o pomerančovou. Pomerančový odstín je svěží, nabíjející energií a v kombinaci s tou krémovou je prostě jednoznačně dokonalý.
Co je tady ještě tak jakoby jinak střihově a řekla bych, že hodně jinak, hodně aktuálně, tak jsou široké rukávy, které jsou opravdu jako hodně dlouhé a jsou vytvořeny dlouhé právě proto, abyste si je rolovali. Takže i ženy třeba s kratší rukou, které řeší to, že rukávy jsou příliš dlouhé, tak nebojte se toho, stačí to prostě dvakrát na širokou záložku ohrnout. Já z toho budu mít prostě 3/4 a vy třeba klasický rukáv. Je to takto vymyšleno, má to takhle vypadat a má to tak být. Samozřejmostí je bavlna, která je na té nejvyšší úrovni té kvality, to znamená, nebojte se, tady skutečně jakoby máme kvalitní materiály, kvalitní barviva. A já tady ještě ukážu, toto tady jako není náhodou, to jsou skvělé moderní brože, které můžete dávat na různá místa. Určitě ve videu úplně na konci uvidíte, kam všude se ty brože vlastně připnout dají a co s nimi můžete dělat. Ale mě na tom jako baví, že prostě brož se nestává jenom takovou tou jakoby ozdobou z historie, kdy si představíme, když se řekne brož, tak si představíme elegantní ženu s kamínkovou broží v kostýmku, ale tady to máme aktuálně, prostě jsou comfy a my se budeme inspirovat, jak na to tady s těmi piny. My jim tak říkám jako piny. Takže takové brože, piny, něco, co si můžete někam připnout. Verze je samozřejmě krémová nebo černá. Černá je potom v té klasice, to znamená černá a bílý nápis v té zadní části. Takže je to o vás, jestli holdujete víc světlým odstínům a nebo té černé. Všechny kousky, které si ukazujeme, jsou vždycky vyhotovené v té druhé verzi, takže jsme vám vzali celou tu škálu, celou tu kolekci. Když jsme u těch pomerančových odstínů, tak já osobně jsem se zamilovala do této mikiny. Mikina, která je zkrácená, takzvaný crop, je one size, to znamená jedna velikost, takže nehledejte velikosti, prostě je to jedna mikina, která je kratší. Přestože já jsem vysoká, tak vidíte, kde asi končí. Samozřejmě, že pokud máte velké poprsí, tak počítejte s tím, že trošičku se bude krátit na základě vašich ramenů a toho poprsí. Ale řekla bych, že ten střih je teda geniálně propracovaný. Já to možná ukážu na té světle, abyste viděli i ty střihové linky, kdy je tady jakoby raglán, který takhle přechází do té vyštíhlovací linie a záda jsou nádherně propracovány takhle do obloučku, takže celá ta mikina působí jako takový malý šperk, přestože je krémová a jednoduchý pomerančový nápis. Ne náhodou jsem záměrně vybrala nahoru ty batušky v těch svěžích odstínech, protože to je právě ono, co pak dodává celá té kolekci takový šmrnc, takže máte ráda barvy, klidně od hlavy až k patě v krému nebo v černé a ta barva se tam může dát jenom jako ten detail. Pro milovnice Véček. Pro milovnice Véček mikina, která opět jakoby nesklame nikoho v tom střihu. Véčko prodlužuje krk, prodlužuje siluetu a zároveň mírně zkrácený rukáv, tady vidíme, že bude zkrácený, tak ukazuje na nejužší část ruky, což je zápěstí. Opět nám to pomáhá v tom, pokud neholdujete těmto oversize střihům, tak tady toto je právě kousek, který třeba doporučuji, když žena má širší boky, tak to Véčko připoutává víc tu pozornost nahoru a samozřejmě tím nápisem, který je spíše v té horní části, tak opět ta pozornost třeba od bříška, od té spodní partie směřuje nahoru. Když byste řekla, ne, krém nechci, tak jak jsem říkala, máme tady sestřičku a tady teda žádná kombinace černá-bílá, tady je to tón do tónu, taková čistota, purismus, minimalismus. Já tady ještě musím záměrně zastavit u těch velikostí, protože u těch šatů nebo této mikiny konkrétně, tak najdete vždycky menší a větší. Není tady jako klasické číslování, takže čtěte popisy, já to tam všechno vždycky píšu, ať si můžete vybrat ten správný kousek do šatníku. No a co by to byla za kolekce, kdybychom neměli spodní díl? Spodní díl, perfektně padnoucí, tepláčky, já vám řeknu, mám je na sobě, vůbec je necítím. Je to neuvěřitelný materiál, který je pružný, ale zároveň je mňonký.
A tady já vám přiblížím detail kapes, takže takhle olemování těch kapes a ten spodní díl, já to radši takhle ukážu, že tam není žádná záložka, žádný patent, prostě do takové té klasiky. Tím pádem ty tepláky nebudou působit jako tepláky, ale jsou víc do té elegance právě tím zakončením ve spodním díle. Tady vidíme, že zase malinký nápis v té krémové verzi. A to už jsme úplně u konce, protože samozřejmě, že ta kolekce ze začátku nebude nikterak veliká. Není to ani náš cíl, je to spíš o tom, aby jsme si taky popovídali o něčem, co vás obohatí. A to jsou různé střihy, různé právě technické věci, které možná na těch věcech jste nevnímali, než jste nás začali sledovat, a o to nám právě jde. Jestli se vám kolekce líbí, tak aktuálně na www.lagabriela.cz najdete soukonfy kolekci a jak jsem již říkala, tak také velkou plejádu slev. Já vám děkuji za to, že jste si nás zapli i v tom roce 2022. Někde tady lítá odběr, takže kdo nás neodebírá, tak budeme velice rádi, když nás budete odebírat a budete nás sledovat i nadále v tomto roce. No a opět příští čtvrtek tady na YouTube Moda bez mola s La Gabrielou. Mějte se krásně, naschledanou.